Popravdě úplně nevím, jak tady to video mám uvíst. Každopádně karanténa už je fakt dlouhá, stejně jako moje vlasy, a rozhodl jsem se s tím něco udělat, protože kadeřnictví bůh ví kdy otevřou, takže jsem si půjčil strojek, ale zároveň bych z toho chtěl i trošku něco vytěžit, a aby byla samozřejmě trošku sranda, no. Takže jsem se rozhodl, že každý účes, který si udělám, tak bude inspirovaný nějakým fotbalistou, a od toho fotbalisty si vždycky vezmu třeba trik, gól, který podle něho napodobím. První účes, který mám na hlavě, tak ne, takhle normálně nechodím, ale měl by to být Xabi Alonso. Můžete již tak posoudit sami. Mám tady knížku, mám tady balon a my jdeme na první trik. Asi jste poznali, že to byl fake, co? OK, no, no jako já jsem si to myslel. Každopádně teď se neměl stříhat, to už v žádném případě fake nebude. A jsem zvědavý, jak to dopadne. To je hrozný zvuk. Každopádně druhý účes je na Hamšíka. Verčo, ty vole, ten to normálně, kurva. Ty, já nechápu, co ten Hamšík má za gel. Ty, už jsme položili půlku, skoro půlku toho, a stejně to nedrží tak, jak má, no. Ale podle mě lepší to asi nebude, co? Máš to a neposlušný vlasy. Mám neposlušný vlasy, no, prosím. Myslím si, že to prostě lepší nebude. Já nevím, kolik tam toho gelu dává, ale já to prostě líp nedokážu. Každopádně, vybral jsem gól od Hamšíka, který právě teď vidíte. Myslím si, že je to proveditelný, tak uvidíme, jak dlouho mi to potrvá a jak moc se samozřejmě připíšu. Prší. Začalo nám trošku poprchávat, každopádně myslím si, že jsem ten gol stihl, i když do prčic. Účes to teda nevydržel. Já si opravdu myslím, že jsme měli víc vzít ještě tady ty strany a nechat tady menší ten. Ale já si myslím, že když se to hodí nahoru, mám asi špatný gel, protože ten to rozhodně neudrží. Fakt bych chtěl znát jméno gelu, který Hamšík používá. Ale nás už to zajímat úplně nemusí, protože se vrhneme na dalšího fotbalistu a hodíme tomu nějakou barvičku, no, protože ta hnědá už je taková trapná. No. Já mám pořád o to ještě růžový ruce, tyjo. Celá koupelna je růžová. Jsem ráda, mám to. Teď půjdeme... Tenhle účes. Hanzo, to snad nerad. Jo. Tyjo, to byl nejlepší fotbalista, to byl. Tak jestli někde tu bez těmi zubama. Ne, to dělat nebudeme. Ty vole. Co jsme tam provedli? Co jsem to provedl? Já myslím, že je to dobrý. To není dobrý. Cambiasso went down there, but here's Ronaldo on the... And he's not going to stop, I don't think. Ronaldo, here is Ronaldo!
Jako předtím, jak jsem šel semhle na hřiště s tím Hamšíkem, tak po mně tak lidi divně koukali. Nespojíme ten nákup rovnou teď tady s tím účesem, že bych možná mohl natočit i reakce lidí. Jo, myslím, že to dobrý na tom může. No dobrý nápad to není, ale budeme mít rouško, že mě stejně nikdo nepozná. A pak to můžu schodit, tak přece jenom to využijem, ne? Když už to mám. Arčo. Čau. Ahoj. Můžu udělat ještě jednu věc? Děkuji. Merčo, roztáhni nohy. Oli. Oli. Ty vůbec nevíš, viď? Ne. To je hezký. Není, ty. Nejhorší. To je jako kartáč na boty třeba. Nejhorší hodina v mém životě, pojď. A je hotovo. Dál už to podle mýho nejde. Já jsem měl v plánu natočit ještě jeden nějaký gól, kličku nebo něco podobného podle nějakého fotbalisty, který má tenhle účes, ale docela dost vydatně tady teď pršelo a upřímně už nemám moc chuť, protože se furt musím koukat do zrcadla, ty kráso. Taky si furt na tu hlavu musím šahat, je to strašný nezvyk. Každopádně já si myslím, že pro dnešek to stačilo, já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám tady to video líbilo nebo vás aspoň pobavilo, tak rozhodně zanechejte like, budu za to strašně moc rád, protože dal jsem do toho opravdu všechno. A tím všechno myslím opravdu všechno. Vlastně když tak nad tím přemýšlím, tak my jsme tady vlastně měli střelbu, měli jsme tady góly, zpracování, kličky, ale neměli jsme tady žádný faul a já si dost dobře vybavuju jednoho hráče, teď už trenéra, který má podobný účes, jako mám já, a udělal takový jeden faul, který si podle mýho všichni pamatují. Oni mají konverzaci jednu i sprovocíraný, nečím, nešto mu je grubo, Materazzi řekl, to je...